nošovické automobilce Hyundai končí výroba manuálních převodovek v hale převodovkárna číslo 2. Nyní se nacházíme na sekci tepelného zpracování na převodovkárně, kde za mnou již můžete vidět, že dochází k demontáži kalících pecí. Tyto pece demontujeme, protože se už 2 roky nepoužívají a tento prostor bude příští rok využitý jako sklad pro výrobu baterií firmou Mobis. Je to první krok k dlouhé a náročné cestě transformace převodovkárny číslo 2 od výroby převodovek k výrobě baterií. Převodovkárna vyrábí nejen pro nošovický závod, ale i pro slovenskou továrnu Kia a turecký závod Hyundai. Za mnou vidíte sklad převodovek. S ukončením výroby na druhé převodovkárně nás taky čeká rozvázání vztahu s jedním našich největších zákazníků, což je Hyundai Motor Rusko, kde ročně dodáváme až 60 000 převodovek. Ukončená výroba u nás na převodovkárně bude začátkem roku, nicméně budeme povinni do Ruska dodávat převodovky i během ledna, února, možná i začátkem března, než najde výroba u dalšího výrobce, či bude Transis China. Ve skladech je tak aktuálně mnohem více převodovek, než bývá obvykle. Standardně udržujeme skladové zásoby něco mezi 3 až 5 tisíci převodovkami, což dovolují i skladové kapacity tady na převodovkárně. Nicméně to, co kolem mě vidíte, nejsou standardní skladové plochy. Tady uchováme převodovky právě pro Rusko a aktuálně naše skladové zásoby činí až 17 000 převodovek. Neskladujeme ty převodovky pouze u nás, ale využíváme i skladové plochy na sisičku na montážní hale. Přestože bude druhá hala uzavřena, převodovkárna se nepotýká s propouštěním. Pracovníci míří do jiných hal. Výroba manuálních převodovek navíc bude pokračovat v hale číslo 1. Ta má roční kapacitu přes 300 000 převodovek. Celkem bylo za bezmála 10 let vyrobeno v hale převodovkárna číslo 2 téměř 1,75 milionu převodovek. Chtěl bych poděkovat všem zaměstnancům převodovkárny, že i v tomto nelehkém roce, kdy zažíváme transformaci automobilového průmyslu na vlastní kůži, kdy se zároveň potýkáme i s klesající oblibou manuálních převodovek na evropském trhu, dokázali se k těmto problémům postavit čelem a je až obdivuhodné, jak dokáží firmě v nelehkých časech pomoci.